V novém seriálu Kačeří příběhy vás čekají úžasné objevy. Skrplíkovi oblíbené vůně svazek 12. A protože nebezpečí číhá na každém rohu. Co to dělá? Hele, mrkni tamhle. Počkat, něco je špatně. To je lepší. Zažijete non-stop dobrodružství. Vědění je největší zbraň. Nový seriál Kačeří příběhy pokračuje v pondělí 9. dubna od 18 hodin na Disney Channel.